Asi bych na světě našel málo koho, kdo by neznal ten ne, úplně nejslavnější a, a asi jako v dnešní době ten nejlepší fast food a to McDonald's. Možná sami si řekněte, kdo by neznal McDonald's. To zná snad úplně každý na světě, kámo. Ne. A hádám, že i ta většina, která tady ten fast food zná, tak moc ráda jí jejich jídla a jejich hamburgery a já nevím, co tam všechno dělají víc. A zajímalo vás někdy, co všechno je potřeba k tomu, abyste tady ty hamburgery a tady ty jejich jídla mohli jíst? Ne. Pokud ano, tak jste tady správně, protože se na to dneska podíváme. Každopádně, jak už jsem na dneska se podíváme na to, co všechno je potřeba k tomu, abyste si mohli pochutnávat v McDonald's vole na burgeru. Jednoduše řečeno, se podíváme na to, jak se tvoří hamburgery a ty jejich sračky, co tam mají, nebo já nevím. Jo, ještě na taková věc, já proti McDonald's nic nemám, jo, měl jsem to tak čtyřikrát v životě, víš co. Nejsem toho úplně nějaký fanoušek, že bych to žral pravidelně, víš co. Ale nevadí mi to, když už prostě někdy jdu do McDonald's, tak si dám, přežeru se jako zmrt a to mi stačí. Hlavně po tom, co jsem jednou před pár lety poblil celou vole pobočku bočku tak jsem se tam neukázal, píčo už nikdy. <laughs> Ještě na toto video není sponzorovaný, nic takového nemám s tím ani nic, vole, tady píčoviny. Prostě jen tak mi to napadlo, jen tak si to uděláme. Dobrý, nebudu vokec, jdeme na to kucí. OK, tak co je potřeba k tomu, abyste si dali tento lahodný burger? Jo, jo, krávy, dobře. Hoši, uh, teďka nějaký mladší lidi to vypněte nebo to přeskočte, OK. Jo, prostě krávy, jo, prostě vidíš to, jako Vy co vidíte zvířata, já už v tom vidím ten hamburger třeba, kámo, jako seriózně víš co. OK, tady už dámy a pánové, máme tady tyhle masové strojky, kámo, už se to tam točí, já nevím, jestli se to mele, nebo já nevím, co se s tím dělá. Ale každopádně prostě takhle udělají evidentně maso z krávy, kámo, a takhle ho zajebou, jo, a takhle to se z něj stane. Jo, a dámy a pánové, tohle vím, ty vole, to se má mele, protože tohle je mletý maso, I guess, myslím, že to tak je, nebo já nevím, hoši, já, já nejsem kuchař, já jsem nikdy nevařil, já se v tom nevyznám, vole, nevím vůbec nic, kámo, ale jakoby, upřímně je to docela satisfying, kámo, takový špagety masový, ty tak upřímně, ty vole, nebudem si lhát, brácho, ok, tady máme zase, tady ten, vole, bálec, nebo vrták, já nevím, co to je, vole kde je maso, kde se točí maso. Jo, netočí se tam peníze, točí se tam maso, takže mi to nezajímá. No, ale masíčko, brácho, prostě dívej, vole, takhle ti to přijde úplně nechutně, ale pak, když to dostaneš uvařený, tak víš, čo, je to lahůdka, more, je to doma je lahůdka, kámo, to ti doma říkám, kámo. Jo, dobrý, OK, jo, tak to je, dámy a pánové, s těma špagetama, tak to je stejný stroj. T tohle je horní pohled a tam to byl spodní vole, pohled, tady to je startovní pohled a tam to byl konečný pohled. A já normálně už bych měl držel hubu, protože tady melu zase hovna, kámo. Melu hovna, jsem střízlivý, v píči, kámo, já bych se měl zabít už asi, nebo já nevím kámo, co bych měl udělat Ok, zase tady má, máme ty špagety, máme tady Burger Steak Preparation, brácho angličtina Jak zmrt ty vole, dávám si kámo Dobrý, to už mi nezajímá, ty tyčky, špagety, nezajímá mi to. OK, jo, ta, ta, jo, tak to je to stejný. A proč je to něco jiného? To je něco jiného, to, to je jiný stroj. OK, tady máme celý ten stroj, kámo, na kterým se to dělá. Ten si někdy koupím, kámo, až na to vydělám peníze. Protože proč prostě ne? Je to prostě flex, víš co, I když bych ho absolutně nevyužil, ale je to flex, víš co, kámo. Prostě kdo z vás má stroj na hamburgery nebo na maso, kámo, doma, víš co? Nikdo. A já ho budu mít. Tak určitě. Dobře, tady vidíme naše maso, tady v nějaký vaně, kámo, ok, co se tady s ním děje dál, vole. Teď to někam odputovalo úplně do hajzlu. Jo, teď se to kámo krájí do těch koleček, kámo, co se dává do hamburgu. Další stroj, další koupím, OK, není problém. OK, tady vidíme ty masa, kámo, tady nějaký ten stroj na ty masa, nevím, kámo, vůbec co to je, ty pičo, OK. Jo, takhle, to se tam zajebou tady ty masa, OK, ty pičo, hoši, cože? že? tak jak jsou ty kola, OK, tak tohle třeba úplně se ty kámo, cože? Kamo, tak to má chci domů. To chci domů a budu na to čumět hodiny, kamo. Do noci, hele, další stroj. Taky koupím, není problém žádný. Ty pičo, co je tohle, kamo? Jo, masa a to už jde, kámo, tady klidem a ty to nomaj... Nevím, jak to říct, kámo. Nevím, jak to říkají kuchaři, já to řeknu tím pojmem, že to obrábí, kámo. What? What the fuck? Dobře, tohle asi nikdo nepochopil, ale dobrý, kámo, dobrý nevím, zpracovávají, oni to maso zpracovávají, takhle to řeknu správně po dáme, dámy a pánové, jo, ty vole, vymyslel jsem to, ok, tady máme další věci, další stroj zase koupím, není problém, tady vidíme tady ty kola, vole, tady těch těch masa, kámo, víš co, chápeš mě ty vole? Ne. Jo, a to se posílá takhle do krabic a to se asi rozváží do různých poboček. Ok, máme tady kámo, co to je? To je okurka vlastně, já jsem na to nemohl přijít, kámo. Pickles preparation. Ukaž mi pickles preparation, to mi zajímá, brácho. Nakláhlený okurky, jo, ty vole, dělají se okurky ve skleníku. Byly by lepší, kámo, nějaký domácí zahrádky, kámo. Ty jsou nejlepší, ty jsou vždycky úplně super, kámo. Ale tak, ono to bude asi stejný, vole. Tady to bude chemická sračka, tady to se bude pohnovat, nebo. Já, já nevím, jak to funguje, třeba to je úplně jinak, já nevím, kámo. Jo, Okay, tady máme nějaký koule, který se tady posílají do něčeho, absolutně nevím do čeho, kámo, nevím, co to je určitě za koule, boons making. Jo, počkej, tak to jsou ty, to jsou ty housky, ne, to jsou ty bulky, kámo, od Burgu. no jasný, ty vole, tak to se, já jsem to věděl už, kámo, předtím, jo, jasný, kámo, takže, Takhle máme těsto, jo, tady jsou upečení, jo, bacha, takhle jsou upečený, cože, hej brácho, ale to je taky úplně satisfying, kámo, čum na to, čum na to, hej, tak to mi úplně uklidňuje tady to, kámo, no mé, já bych tam chtěl pracovat, abych si jak jednu vzal, zežral, kámo, vzal bych další, vele, zežral bych i ty píčo, pen, kámo, nejlíp bych to takhle bral a žral, kámo, tady ty housky, nebo co to je, co, to, co to tam je za světlo, kámo, to je nějaký senzor, jestli jsou v pohodě, jestli nejsou nakažení, vole, jestli nemají covid, nebo já nevím, kámo, co, co jim může být, ty vole, jo, no, tady máme dokonce nějaký tady, vole, program na to, jo, kámo který ukazuje, ukazuje to, jak ty bulky mají být jako zajebany víš co, kámo, tak to jsem třeba absolutně nevěděl, že to takhle hrotí, kámo, že to takhle hrotí, ty píče, počkej, cože, cože, kámo, tak na to, ne... zajímalo by mě, proč je to, kámo, zrcadlové otočení, jo? to by mě teda za, za prvý zajímalo a zajímalo by mě, kámo, na to musíš mít čtyři vysoké školy, ne, abys to tady ovládal, tyhle, to si děláš prdel, ne, ze mě, kámo. Ty pičo, to musí být kámo, on ten program vypadá jako, že je vole 50 let starý kámo, ti říkám, to bude stát miliardy, miliardy, seriózně. Jo, tady můžeš koukat na housky a na program, na televizi, brácho, hezky, pěkně. OK, co je tady dál, dámy a pánové? Furt boons making, furt tady ty housky, kámo. A nevím, co je tady, jo, to jsou furt taky ty housky, co tady projíždí, jo, dobře, to byl nejdebilnější záběr, který jsem kdy v životě viděl, ale nevadí. Jo, takhle tam krásně padají, nevím kam padají, kámo, nevím, asi někam do díry, já nevím. Mě zajímalo, jestli jako když takhle padaj, tak se třeba nepoškodí, víš co ty vole, by spadla a rozpláskla by se, víc co. Rozmáčkla, já nevím mluvit zase, já jsem úplně píči. Jo, prostě tady si takhle valí po skluzavce, brácho, tady vole se sklouzávají dolů, ty pičo, hoši té vole, to bych chtěl taky někdy zažít. Já chci být, já chci být v příštím životě houska, kámo, nebo tady ta bulka v McDonaldu, kámo, to chci být úplně ranec, ty vole. Bych se celý dny, kámo, takhle jenom vozil, takhle bych se jenom vozil, kámo, a klouzal by se po klouze. Co hoši, cože? Takže tohle vypadá kámo jak prášky, jak prášky, jak nějaký druky. <laughs> Nehoši, dělám si prdel kámo, jsou to housky, ale je to satisfying jak, jak úplně nejlíp kámo. Ok, co tady máme dál ty vole, french fries preparation vole, preparation, seru na to, nebudu to vyslat. Jsou to hranolky dámy a pánové, hranolky z McDonaldu, jak vznikají hranolky z McDonaldu, samozřejmě uh, z brambor. Wow, we're just right there? Je, protože jsou to bramborové hranolky samozřejmě. Takže musí jet s kombajt s traktorem, za ním musí jít tady vleky a na poli musí vole tady vyndat brambory ze země. Jednoduchý, naprosto jednoduchý, to chápu i já a to jsem úplný demen. Jo, kam to vole přivezli? Teď na nějakou farmu, kde to budu, já nevím, tady zpracovávat dál asi, nebo, nebo já nevím. Tam, cože, co to je za stroj tady to, to chci, ty piče, tolik brambor? Komu tak to vole, to chci, to budu mít doma, to budu mít doma, tak tolik brambor, kámo, oni furt svědí rypák, kámo, ty vole, nic jsem nešňupal, jo, byl kámo, nevím, proč mě svědí rypák, ok, co je tohle, jsou furt ty hranolky, furt nějaký tady skurvený hranolky, OK. jo, jo, baka, tak hoši, nechci být ty vole, nechci být ta, nechci být kámo, houska od hamburgu, já chci být kámo, brambor, já chci být, brambor, který bude jenom hranolka. Protože ty brambory jsou tady úplně ve, ve výřivce, kámo, čekuj to, vole. oni si tam jezdí, kámo, a jsou úplně ve výřivce. Zase skluzavka, vyřivka z prcha, kámo, to si děláš prdel, to je normálně wellness, kámo, to chci. Na, na to chci, jak chci být v životě hranolka, kámo. I bych se spokojil s tou houskou, víc, ale ta hranolka s výřivkou a s prchou zdarma. Ty vole, hoší. A dívej, takhle závody tam, takhle rychle tam budeš jezdit, ty vole. To je jaká silnicích, Ne, si tam srandu, nejezdím rychle hoší. Jo, a co tady máme dál, dámy a pánové? Teď jsou tady asi naolejovaný, nařezaný, bomba, víc, paráda teď někam spadnou, jo, někam tady vystřelí, asi, to už jsou asi i upečení, jakoby. vypadá to tak, že už jsou jakoby i úplně upečení. Ty píčo, tolik hranolek, tam bych takhle hrábnul, vole, vzal bych si plnou hrstkámu, úplně nejvíc, kámo. Jo, tak ještě asi nejsou úplně u, jako upečený, teď byly nějaká, já nevím, vole, nevím, co se s něho tam stalo, jsou nějaký suchý, každopádně mi přijdou, kámo, ale teď, kámo, to asi, vole, půjde úplně, kámo, redy úplně nejvíc, brácho. Jo, nevím, kam se tady kloužou, jo, bacha, tak tady už to na to sahají lidi, kámo, jo, tak to jsou hranolky, to jsou nějaký zmrzlý hranolky nebo něco takového, kámo, okej, okay, co je tohle? Jo, tady se posílej někam úplně do hajzlu, kámo, jestli chápu správně. <laughs> to, to jsem asi pochopil. Jo, takhle, to se dá do boxu a to je konec, pak už se rozváží a pak se prodávají a pak se žerou ty vole. Naprosto jednoduchý, já jsem tak chytrý člověk, že to není možný, ty vole. <laughs> já, já jsem chytrý, já jsem střízlivý, to je v píči, kámo, to, je, to bych chtěl okamžitě napravit, kámo. No, každopádně, dámy a pánové, dneska jsme se přiučili dalších pár nových informací, ty vole, jak vzniká jídlo, nebo hamburgery, nebo ranolky. Nebo já nevím, co tam bylo, vole, okurka, kámo, v McDonaldu. Takže až někdy půjdete znova do McDonaldu, vzpomeňte si na toto video, vzpomeňte si, jak se to krásně vyrábí a pak kámo se zakousněte do hamburgu, zakousněte si k tomu hranolku a vole, buďte šťastní a mějte spokojený život, vole, zase mi luhovna. Každopádně dámy a pánové, tohle je naprosto všechno, dejte mi like, dejte mi subscribe, měte se hezky, šukejte cecky, pokud jste se dneska něco nového přiučili, pokud jste se třeba i pobavili nad tímto videem informativním, samozřejmě vzdělávacím, vole, jak jinak moje videa jsou jenom vzdělávací, vole, tak mi hoďte, vole, like, dejte mi subscribe, nevím, jestli jsem to říkal už, ale to je jedno, každopádně hojte tam subscribe, hoďte tam like, měte se hezky, cecky, vole, a já jdu, dámy a pánové se k tomu, abych byl příštím životě vole, buď brambor, nebo vole co to tam bylo, houska, kámo, odburku, bůlka, ty vole, hoší. Hezky, pěkně, dobrý, jdu, naschle.